Je tady potom režim ještě kvalifikace. Brrr. Já měl vždycky za to, že otevřený vůz je pohoda, klid a především relax. Ne, tohle fakt relax není. Řídit Ferrari je vždycky exkluzivní záležitost. A dvojnásob to platí, pokud máme možnost se posadit za volant úplné novinky. A to se děje právě teď. Tohle je otevřená varianta 296, tedy Spider. A je to první otevřené Ferrari, které má pod kapotou přeplňovaný šestiválec. A já se nebudu zdržovat dlouhosáhlým popisováním detailů a dalších věcí nebo interiéru, to si necháme na potom a rovnou sem usete za volant otevřené 296. A jak slyšíte, je tady relativně ticho, protože 296, ať už GTB nebo GTS, využívá plug-in hybridní pohonné ústrojí. Je to velmi zajímavé řešení. Na začátek se pobavíme o tom motoru, to je absolutní skvost. Dvakrát přeplňovaný šestiválec s rozevřením válců o 120 stupňů. Už zbývá pár desítek stupňů a bude to plochý boxer. Nicméně ten motor a Ferrari použilo tohle rozevření válců kvůli prostoru a samotný motor má 663 koní. Ten spolupracuje s elektromotorem, který je mezi motorem a spojkou a převodovkou a ten má výkon 167 koní. Dohromady 830 koní. Ohromující hodnota. No a tohle auto právě díky tomu, že má plug-in hybridní ústrojí, tak má dvě manetýna, respektive jedno to hlavní, kdy měníte ty režimy VET, Sport, Race a vypnuté a stabilizace i trakce, ale potom tady vlevo na volantu mám ještě další, kde mám další čtyři režimy, kdy můžu jet čistě na elektriku, jako teď, tam ujedete nějakých 25 km a relativně i rychle, musím říct, že to velmi hezky funguje. Potom je režim hybrid, kde to klasicky se snaží využívat obě pohonné jednotky a snižovat spotřebu. A pak tu máte režim performance, to už podle názvu je jasný, jak bude fungovat. Tam už to nastartuje vždycky motor a využívá to maximum výkonu, ale pro delší použití. Protože je tady potom režim ještě kvalifikace, který je na to, když přijedete na okruh, abyste zajeli to nejlepší kolo. To znamená, krátkodobě vám to dá všechen dostupný výkon, dobije tu baterku. Přes tenhle režim si můžete dobít baterku celku rychle. No a můžete si v průběhu ježdění prostě vybírat mezi těma režimama. Ta baterka má kapacitu 7,45 kWh. Je to vlastně ten systém, nebo využívá to technologii z Formule 1. Má to malou baterku, aby se to dokázalo rychle nabíjet, zároveň i rychle vybíjet, aby to poskytovalo ten výkon, protože tohle je především ten power hybrid, to znamená výkonnostní hybrid. A jak už jsem říkal, na tu elektriku ujedete 25 km. Je to proto, abyste někde ve městě si tam dali nebo z baráku odjížděli potichu a nerušili sousedy, nerušili jste lidi ve městě. To je k tomu motoru a k té pohonné jednotce. Co se týče převodovky, tak je tady 8-stupňová dvouspojková převodovka, která má dokonce 3 lamely a řadí extrémně rychle. Já už se ale tady přepnu do toho režimu performance.
jsme zpátky v otevřené variantě 296. Já už mám režim performance, motor mi za hlavou krásně zní a zatím jsem v režimu sport. Na tom Manettinu, když jste v režimu sport, race nebo v tom vypnutém ESP, tak si můžete ještě změkčit tlumiče na nerovný povrch. To se docela hodí a musím říct, že je to znát. To auto samozřejmě je samo od sebe tuhé a tvrdé, mimochodem je o 50% tuší než předchozí Spider s osmiválcem, ale je znát, když jedete po tom nerovném povrchu, když si dáte ty měkčí tlumiče, jak to auto opravdu tak jako zjemní, povolí trošičku a funguje to velmi dobře. Musím říct, že mě to potěšilo a tady mě to na těch silnicích baví. Ale co je monstrózní a to fakt jako nechápu, tak je ten zvuk. To, co Ferrari dokázalo tady vytvořit, to je masakr. Oni tomu motoru už od začátku říkají Little V12, to znamená malá V12, a ten zvuk v sobě mísí hned několik různých aut a motorů. To je strašný. Tam máte brutální, takový hluboký, když jedete pomalejš. I to práská do toho vejfuku, je to takový zlověstný. Pak když dáte plný plyn a uberete, tak tam slyšíte svist těch turb, jak v nějakým rally autě skupiny B. A nahoře, když se do toho opravdu opřete, tak tam opravdu slyšíte takový ten mechanický, frenetický řev toho atmosférického velkého motoru, někde možná mezi 10 až 12 válcem, ale to, co to auto umí, je prostě šílený. Já se toho zvuku nedokážu vůbec nabažit. Je to prostě brutální a neznám moc lépe znějících přeplňovaných motorů, notabene 6 válců. Já se teď přepnu do toho režimu race, vypnul jsem si ještě trakční kontrolu, aby mě to pouštělo, a můžu vám říct, že ty schopnosti toho auta jako otevřeného Spyderu, jako já měl vždycky za to, že otevřený vůz je pohoda, klid a především relax. Ne, tohle fakt relax není. Tohle je brutální zvíře, ale brutální zvíře, který ve Ferrari udělali. Oni psali v tiskové zprávě, že to má přinášet i zábavu. Dokonce s tím můžete jet i na okruh. A můžu vám říct, že to je asi jedno z mála aut, který by ten okruh opravdu zvládlo, protože to, jak to funguje, je prostě brutál. Převodovka zadí extrémně rychle. Tyva, to je teda šílený. Ty rychlosti, ve kterých se tady člověk pohybuje na těch okreskách, ani nechcete vidět, protože hezky fungují brzdy. Musím říct, že na to, že jde o systém brake by wire, a nemáte spojený ten brzdový pedál mechanicky s brzdama, tak mě překvapuje, jaký v nich je cit. Jak plynule se dají ovládat, na to, že to je navíc hybrid. A opravdu to klobouk dolů před tím naladěním toho brzdového pedálu. Navíc dobrá zpětná vazba, je tam hodně jakoby, musíte tlačit na ty brzdy, není to takový to měkký, kdybyste neměli pocit, že se opíráte do něčeho. Ty brzdy jsou za mě velmi překvapivý. Fantastická ta převodovka, jak tam ty kvalty seká jeden za druhým. To je strašný, to turbo. Pořád slyším, o, teď byly cítě krásně ty měkčí tlumiče povolili tomu autu, aby kopírovalo ten povrch. Ale tohle je masakr teda. Je pravda, já už jsem z Ferrari dlouho nejel a teď jsem si jenom připomněl, že to jsou fakt brutální auta. Co se výrazně změnilo a mně se opravdu líbí, je to, že od F8
dokázalo Ferrari nastavit ten podvozek i pro každodenní použití. A celý to auto, vlastně když já teďka přejdu do toho hybridního režimu, dám tam automat, uklidním se, protože to auto se učí, jak jedu, takže teď odřadí na ty vyšší kvality a je to pohoda. Tichoučko, klídek, můžete jet na výlet, prostě to auto opravdu má několik charakterů. Takhle potichu se s ním můžete pohybovat, když navíc vypne motor jako teď, jedete jenom na tu elektriku, mimochodem už jsem to z 10 km za chviličku dobil na 17, a jedete si prostě s manželkou, milenkou, kamarádkou na výlet, v klidu se projedete, dáte si večeři v restauraci, no a pak jenom prostě tady jednoduše zmačknete jedno tlačítko, přehodíte se do režimu performance, hodíte tam race a jedete na okruh, kde si prostě brutálně užijete a půlku lidí s tím autem prostě pojedete. Tohle je fakt velmi dobré dílo. Ale především za mě ten zvuk je opravdu masakr. Co, dáme si to? Jo. Emoce. Já se vám omlouvám za to. To je tak boží. Jo. To je strašný. To je tak boží. Za tohle dávám palec nahoru. Nebo jak to je v tom prostřenu, za tohle dávám 10 bodů.